Já děkuji pěkně za pozvání. Pan profesor Sika mě nalákal s tím, že prý bude zájem o spánkovou problematiku, takže jsem opět přišla a ráda bych se s váma podělila o pár novějších věcí. Jen tak na úvod, aby jsme si potom dobře rozuměli, tak jsou dva druhy spánku. Jednak spánek takzvaný synchronní, neboli se mu říká non-REM, a spánek paradoxní, neboli REM. Tady na tom obrázku vidíme, že vlastně kdy ta dualita spánku objevena, bylo více než před 50 lety a bylo to na kojencích. Byl to takový americký neurofyziolog, který se jmenoval Kleitman a měl svého velice chytrého žáka. A zjistili, když malá děcka, to znamená, sledoval to na kojencích, se na něj pozorně dívají, takže se tam střídají taková období jaksi rychlých očních pohybů a neklidu těch děcek s takovým naopak zase klidným spánkem, kde ty rychlé oční pohyby vidět nejsou. Tak je napadlo nejprve dát takové elektrody na oční víčka nebo na kraj očí, očnice, a zjistili, že opravdu tedy to, co se jim zdálo, že je pravdou, to znamená, že se střídá období těch rychlých očních pohybů, proto anglicky teda rapid eye movement a ten REM spánek je tedy díky tomuto takto nazván. U těch nejmenších dětí vlastně takovým předchůdcem toho REM spánku je spánek, kterému říkáme aktivní, a z toho aktivního spánku se potom vyvíjí ten REM spánek. Je otázka, jak je ten spánek v noci uspořádán. Tady vidíte, že nejprve, to je takový klasický, takzvaný, my říkáme hypnogram, záznam toho spánku, nejprve spíme hlubokým tím non-REM spánkem, tady se objevuje první kratičký úsek REM spánku, je tady zase non-REM spánek, zase REM spánek, a čím blíže tedy k ránu, tak tím je ten non-REM spánek mělčí a je tam více toho REM spánku, to znamená, že k ránu máme i víc takových barvitých, bizarnějších snů. Jeden vlastně ten úsek toho non-REM spánku s tím REM spánkem se označuje jako jeden cyklus, to znamená, že tady by byl jeden, dva, tři, čtyři a pátý nedokončený cyklus. Čili tak to vypadá normální spánek u zdravých jedinců. Spánek byl podroben množství tedy výzkumů a ukazuje se nebo ukázalo se, že vlastně spánek je velice aktivní děj. A to hlavně ten paradoxní spánek. Jestliže tady máme zachycenou bdělost, teda wakefulness, tak vidíme, že ten paradoxní spánek se tomu, co se týká tedy takové metabolické aktivity, velice, velice blíží. Dokonce, když byl měřen bazální metabolismus, tak v tom REM spánku ještě daleko převyšoval tu vlastní bdělost. Zatímco ten pomalovlný spánek, ten non-REM spánek, vlastně vidíte, že ta aktivita je tam daleko, daleko jiná a spíše nižší. To znamená, že ten opravdu slouží hlavně k té naší regeneraci. Jaký je tedy význam spánku? Já jsem tady shrnula několik takových těch základních kritérií nebo základních bodů. Každý z nás jistě ví a je přesvědčen, že aby mohl druhý den normálně fungovat, jak po stránce fyzické, tak i psychické, takže se potřebuje dobře vyspat. Čili to je ta první úloha toho spánku, to znamená regenerace jak těch tělesných, tak i duševních sil. Ukázalo se, že tady má hlavní význam právě ten pomalovlný, ten non-REM spánek a to, že tam dochází k celé řady proteosyntetických pochodů a tím vlastně je té regenerace dosaženo. Velice důležitý je spánek také pro naši paměť. Dlouho se tápalo, nevědělo se, jak to vlastně funguje, jak ke každému tomu bodu. Mám pak zvláštní diapozitiv, takže se k tomu vrátím za chviličku. Pro tu paměť je důležitý hlavně non-REM spánek.
Možná, že i vám se někdy stalo, že jste šli spát a s něčím jste si nevěděli rady. Ráno jste se probudili a ejhle, myšlenka se vynořila. To znamená, že jste našli řešení nějakých svých problémů, čili to je ta kreativita. Zase na to budu mít nějaké příklady i z literatury. Hrozně důležitý je také spánek pro naši imunitu. Ukazuje se, že během spánku dochází tedy k regeneraci a k zlepšení imunitních pochodů. Jsou práce, které ukazují, že třeba i očkování záleží na to, jak jsme se vyspali. Jestli jsme se dobře vyspali, bude ta imunitní odpověď po očkování lepší, než když bychom tam šli těžce nevyspalí. I pro nádorové onemocnění, ale k tomu všemu se dostaneme ještě za chviličku. Možná, že vás překvapí, že spánek je důležitý pro udržení váhy, ale to ano. Jeden jmenoval se profesor Tufik, byl z Jižní Ameriky, tuším, že z Brazílie, dělal takový pokus, kdy několik, asi kolem 20 zdravých mladých jedinců si vzal do své spánkové laboratoře, pokud možno tedy nesměli od večera ani jíst, ani jít tedy jaksi na WC a ráno je zvážil. Jak byste řekli, že asi se změnila za tu noc ta jich váha? Přibrali nebo zubli? Zubli. O kolik, tak byste řekli? Ano, bylo to tedy individuální, variabilní a bylo to asi tak mezi 40 až 70 dekagramy. Takže to je jen ukázka toho, že opravdu ten spánek je aktivní děj a že tedy v podstatě záleží to i na dalších faktorech, k tomu se za chviličku také ještě dostaneme. No a pak je spánek hrozně důležitý k odplavování určitých toxických látek, také si o tom více řekneme, jak tady je z toho diapozitivu vidět, tak má i určitý význam jako prevence Alzheimerovy choroby. Tak ono to nezrovna dobře funguje, to posunování, už ano. Tady na tomto diapozitivu je znázorněno, kolik spánku potřebujeme. Samozřejmě, že ten spánek se mění s naším věkem. Bohužel naprostá většina běžné populace si tolik spánku tedy nedopřává, a to ať jsou to děti dospívající anebo dospělí, a s tím souvisí celá řada problémů. Pokud bych vidím, že tady je taková diference jednak mezi úplně mladými gymnazisty a pak trošku staršími, takže zůstanu u těch věkových skupin, kterých se to týká, čili ti gymnazisti by měli spát až 10 hodin. Myslím si, že málo kdo asi tomu tolik dá, ale je tam tedy to rozmezí těch 8 až 10 hodin, čili ideálně alespoň 9. No a normálně dospělý člověk je ideální potřeba kolem těch 7, lépe 8 hodin, no a totéž, nebo až 9 hodin a o něco méně trošičku u toho věku, trošku, který se posunuje k tomu seniorskému věku. Asi tady není dobrá baterka, teda bych řekla. Já když tak to budu posunovat počítačem. No já to mačkám, to vím, že jo. Jsou všude stejný ty ukazovátka. Nejprve tedy takový trošičku populárnější diapozitiv k té regeneraci tělesných a duševních sil. Většinou je, kam přijdeme, tak se vždycky ptají, jak je to se spánkem v průběhu dne, jestli je to zdravé nebo jestli je to nezdravé. Tak obecně platí, že odpolední spánek, pokud není dlouhý, pokud třeba není 2 nebo 3 hodiny, pokud trvá 20 minut, 30 minut, tak je určitě blahodárný. A jsou i určité záznamy, například tady jsem vám vybrala Usain Bolta, který byl znám tím, že vždycky před nějakými velkými svými závody, a to znamená i tehdy, když šlo o světové rekordy, tak si dal krátký spánek předtím, takzvaného šlofíka. Někdy se říká, že
množství spánku odpovídá i délce života, tak jistě, že je to spíš obrazně řečeno. Ale kdysi před několika lety vyšel v Science takový článek, kde banánové mušky, to jsou drozofily, tak je zmutovali tak, že vlastně spali jenom polovičku doby, kolik spát mají, jako jaká je ta doba přesně, to už si nepamatuju. Ale výsledek byl ten, že kromě toho, že spali polovičku doby, tak umírali o polovičku dříve, ano. Čili je to takové obrazně řečené, ale trochu to platí i pro nás, pro lidi. No a kromě té regenerace těch fyzických sil, je tam velice důležitá i jaksi konzolidace paměti a učení. To vidíme na dalším diapozitivu. Dlouho se nevědělo, jaký je mechanismus. Teď se ukazuje, že co za to hlavně může, je takzvaná břetenová aktivita. Tady vidíte vlastně jaksi EEG a v tom, jak vypadají ty břetena, která jsou nesmírně důležitá pro naše paměťové mechanismy. Ukazuje se, že vlastně ta paměť je nejprve ukládána v hypokampu. Což je takové dočasné úložiště paměti. A z toho hypokampu potom se přenáší dále do mozkové kůry a tam právě má důležitou funkci ta břetenová aktivita. Je známo, že ta břetena se vytvářejí pouze v synchronním spánku, to v takzvaných stádiích spíš hlubších, to znamená druhém a třetím. A hlavně to třetí stádium potom s věkem klesá, to znamená, že i klesá množství břeten a s tím se říká, že i souvisí, že klesá i schopnost učení v tom starším věku. Jak je to s tím spánkem a s kreativitou? Už naše babičky říkaly, že ráno moudřejší večera, takže něco na tom asi nějaká pravda je. Z literatury třeba, co jsem našla, tak byl to Einstein, kde vlastně tu svoji teorii relativity vlastně dokončil to řešení až právě v průběhu REM spánku. Stejně tak se to traduje o řešení Mendelejevy tabulky periodických prvků. No a pokud bychom šli trošku do takového žánru volnějšího, tak jsou například známy písně Paula McCartneyho Yesterday nebo Let It Be, který vznikly údajně také během spánku, takže on, když se probudil, tak si hned tady tu melodii zaznamenal a tím vlastně svět nebyl ochuzen od jeho nejslavnější písně. Takže to je spánek a kreativita. Jak je to se spánkem a s imunitou? Jsou tam velice úzké vztahy. Je známo, že pokud se nám podlomí imunita, tak pochopitelně jsme náchylnější k infekcím, hůře snášíme nebo je horší odpověď protilátek proti očkování. A chvilku bych se zastavila u toho nádorového bujení. Je známo, že lidé, kteří mají buď trvalou dlouhodobou restrikci spánku, anebo dlouhodobě trvale pracují v třísměnném provozu, včetně nočních směn, kde tím pádem ten spánek jejich je velice limitován, tak jsou náchylnější k vzniku, k bujení nádorů. Nejprve to bylo prokázáno u žen, u sester, tedy v třísměnném provozu v nemocnicích a šlo o karcinom prsu. Poté se ale ukázalo, že to není žádné specifikum, že se to týká i mužů, kde zase nejspíš byla zachycena rakovina prostaty, ale i celá řada dalších nádorových onemocnění, například tlustého střeva, krevních elementů, různé leukemie a podobně. V některých státech, tedy západní Evropy a v Spojených státech, jsou i některé onkologické laboratoře, které dávají preventivně spánkový hormon, neboli melatonin. U toho možná asi, abych vám to trošičku vysvětlila, tak vlastně takové centrální řízení je v mozku, odkud vedou signály
a do všech tedy periferních orgánů. Takže kromě toho, že máme to centrální řízení vlastně cirkadiánního rytmu, to znamená toho 24-hodinového rytmu, tak každá buňka v těle pak jde, má svůj, tedy cirkadiální, svůj rytmus. Je hrozně důležité, aby vlastně ten signál z toho mozku byl takovým vedoucím dirigentem všech těch periferních, jak se říká, periferních hodin, aby je synchronizoval. Jestliže k tomu nedojde, to znamená hlavně to třeba u starších jedinců, kde už ten melatonin a vlastně ten cirkadiální rytmus řízený mozkem nemá takovou intenzitu, tak potom ty periferní orgány se jdou svým tempem a tím je tendence i k tedy vzniku různých nádorů. A jen abych se vrátila k té původní myšlence, takže v těch onkologických centrech někdy podávají syntetický melatonin, aby buď zabránili vzniku metastáz, anebo aby aspoň zpomalili jejich rozvoj. Takže to tedy k nádorovému bujení a k imunitě, aspoň stručně. Už jsme si řekli, že vlastně v tom spánku dochází k určitému úbytku naší váhy. Je to daleko složitější, protože musí jít o rovnováhu dvou hormonů. Jeden se jmenuje leptin, to je vlastně takový pocit sytosti, a jeden se jmenuje ghrelin, to znamená, to je zase indikátor hladu. A jestliže málo spíme, tak dochází k porušení rovnováhy těchto dvou hormonů. Převládá tedy ten hormon toho hladu. Možná, že někdo z vás ví, když se víc učí třeba před zkouškama a podobně, takže potom má tendenci více jíst. Jsou studie, které ukazovaly i na jakou stravu potom mají tito jedinci větší chuť. Vůbec to nejsou bílkoviny, není to bílkovinná strava, ale jsou to jenom uhlovodany, uhlohydráty a z toho potom hlavně to sladké, ono, to znamená ta čokoláda a podobně. Takže to je tady taková sice starší studie, ale platí to dosud. Podle toho, kolik spíme, tak vidíme, že ideální například váhu mají ti, kteří spí, dejme tomu, těch 8 hodin, kdežto na té straně pod 4 hodiny vidíme, že tady je enormní tendence k obezitě a trošičku je to takové U, že i ti lidé, kteří spí třeba těch 10 hodin a více, tak tam zase je tendence vlastně k té lehké nadváze. Ta nadváha má velká rizika zdravotní, která jsem se tady snažila trošičku vysvětlit. Tak je to hlavně vznik metabolického syndromu, co k tomu všecko patří. Zvýšený krevní tlak, riziko cévních mozkových příhod, riziko infarktu, riziko cukrovky druhého typu. Je tedy ta nadváha určitě faktorem, proti kterému bychom asi měli nějakým způsobem bojovat. Vlastně tou poslední funkcí takovou, kterou jsme si vyjmenovali, je odplavování toxických látek. Bylo zjištěno, že existuje v mozku takzvaný geolymfatický systém. Vy asi není vám novinkou, že v těle máme lymfatický systém, že bývávají otoky, které jsou právě dány tím, že ten lymfatický systém dobře nefunguje. A něco podobného je i v mozku. Tam kromě neuronů je i glie, která má schopnost se smršťovat. To smršťování se děje až třeba na trojnásobek, to znamená, že se o třetinu zmenší a tím pádem se zvětší potom vlastně ten extracelulární mezibuněčný prostor a tím dochází k možnosti odplavování těch toxických látek. A jednou takovou látkou, která se dobře tímto geolymfatickým systémem odplavuje, je vlastně beta-amyloid a ten beta-amyloid je podkladem Alzheimerovy choroby. Čili ví se, že nejdřív je to otázka asi před takovými 3, maximálně 4 lety byly první pokusy na experimentální, na krysách, na myších, kde zjistili, že právě pokud nenechají ta zvířata dostatečně vyspat, tak se tam ten beta-amyloid více ukládá. To ten experimentální tedy podklad přešel dále do klinických výzkumů. A teď už jsou studie, které ukazují, že jedinci,
kteří špatně spí, je to třeba porucha dýchání ve spánku, kde ten spánek je přerušovaný, kde ti lidé vůbec nespí hlubokým tím delta spánkem, non-REM spánkem, tak mají daleko větší tendenci sklon k Alzheimerově chorobě. Právě ten odtok vlastně těch toxických látek je nejvýraznější v tom hlubokém synchronním neboli non-REM spánku, také mu říkáme někdy delta spánek, jako protože jsou tam hlavně pomalé vlny a ty pomalé vlny se označují jako delta. Pár slov o vlastně snech ve spánku. Dříve se myslelo, že hlavní sny jsou pouze v paradoxním spánku. Teď se ví, nebo už se to ví jaksi řadu let, ale těch výzkumů stále přibývá, že se objevují, nebo jsou přítomny sny a snění i v tom non-REM spánku, v synchronním spánku, ale liší se ten jejich charakter. To znamená, v tom REM spánku jsou sny takové většinou barevné, bizarní, divoké. My tam, tedy ta osoba, která sní, tam často hraje nějakou ústřední roli. Je to emotivní, kdežto ty sny, které jsou v tom synchronním spánku, non-REM spánku, jsou většinou jen takové jakoby vágní, třeba útržky krajin, útržky myšlenek, nijak ne divoké a podobně. Setkala jsem se v literatuře také s takzvanými prorockými sny, možná, že samozřejmě těch příkladů by bylo spousta od Johanky z Arku a podobně z historie, ale vzala jsem něco spíš z té novější doby. Tak například jsem se dočetla, že John Lennon měl přibližně asi jeden rok předtím, než ho přišli zavraždit, sen a to, že vlastně viděl sám sebe, jak se sebe vraždí. Ano. Víte, že asi ten, kdo ho potom vraždil, vlastně se vtělil do jeho podoby. Že? Takže to byl vlastně takový jeho prorocký sen. Asi určitě každý z nás ví, kdo je to Sigmund Freud, který se nesmírně zabýval sněním a i on sám měl takový prorocký sen, který tedy nebyl jen několik, jako, já nevím, třeba rok nebo několik měsíců předtím, ale byly to téměř desítky let, kdy měl jednu pacientku, proto se to jmenuje sen i o Irmě, ano. A ta pacientka přišla k němu, a tedy ve snu se mu zdálo, že mu ukazuje, otevírá ústa a že z těch úst vidí ohromný nádor, který se jakoby protlačuje z hrtanu. A on sám teda, Sigmund Freud, zemřel, já nevím, snad je to asi 20 let po tomto snu, na identický tedy nádor. Ano, čili tomu se říká, že jsou to takzvané prorocké sny, které opravdu někdy mohou fungovat a mohou se vyplnit. Zvláštní takovou kapitolou je lucidní snění. Nevím, jestli někdo z vás to má nebo ne. Může to být i u zdravých jedinců. Je to, nebo co tím myslíme? Je to vlastně sen a není to sen. Ano. Je to sen, který si my můžeme regulovat i jeho obsah. Můžeme si regulovat i jeho délku. Má to někdo? Má. Takže bývá to velice časté, já teda sama se zabývám jedním onemocněním, které se jmenuje narkolepsie, za chviličku k němu přijdeme. A to je onemocnění, kde právě je taková patologická penetrance toho REM spánku, který se objevuje hned na začátku usínání a tito pacienti to mají v 70%, ale jak je vidět, tak jako i v normální zdravé populaci se s tím setkáváme. Jak vlastně ten spánek se vyvíjí. Jsou určité důkazy, protože už jaksi nejen ultrazvukem, ale i speciálními technikami, které se dají aplikovat, se dá zjistit, že i jaksi v děloze už malá děcka, nenarozená děcka spí. Nejprve je to spánek, takzvaný ten aktivní, paradoxní a vlastně teprve potom se objevují krátké úseky bdělosti a daleko potom se objevuje i ten klidný spánek. U těch dětí je to trošičku, u těch nejmenších dětí je to trošičku jiné. To znamená, že
dejme tomu kojenci, malí kojenci, usínají nejprve tím REM spánkem, tím aktivním spánkem, a pak teprve tím non-REM spánkem, čili ten cyklus je tam trošičku obrácený a také ten jejich cyklus trvá kratšej, zatímco v dospělosti ten jeden cyklus non-REM trvá kolem 90 minut, tak u těch menších dětí to je třeba kolem 45 minut, 60 minut a podobně. To, aby děti spaly dobře, velice záleží na produkci melatoninu. Oni sami vlastně v těch nejranějších stádiích ho nejsou schopni produkovat a dostávají ho mateřským mlékem, proto je takové pozorování některých pediatrů, že kojené děti někdy spí lépe než děti, které nejsou kojené. Ten vlastní melatonin u těch dětí se tvoří asi tak o takové 3., 4. měsíce, a rychle ten jeho jaksi pík nebo ta jeho produkce narůstá v tom dětském věku, kdežto brzo hned po tom dětství se začíná snižovat a v průběhu tedy stárnutí množství toho melatoninu výrazně klesá a s tím souvisí i některé tedy častější poruchy spánku ve stáří. Ten spánek je ohromně důležitý pro vývoj dítěte a prakticky pro všechny jeho funkce. To znamená, ať je to jeho řeč, ať je to schopnost učení, chování, kognitivní funkce, tedy samozřejmě i porucha koordinace. Bylo dlouho, nebo se zkoumalo, který ten typ spánku je vlastně v tom raném dětství nebo v tom dětství nejdůležitější. A ukazuje se tak, jako v tom dospělém a starším věku, jak jsme mluvili o tom delta spánku, o tom pomalovlném spánku s tím geolymfatickým systémem, tak tady ten pomalovlný spánek je zase nesmírně důležitý pro rozvoj plasticity toho dětského mozku, čili ten non-REM spánek a ta hluboká stádia toho REM spánku jsou velice důležitá. Dříve se myslelo opačně, že je to ten REM spánek, protože malé děti spí daleko více tím REM spánkem, čili byla taková domněnka, že je důležitý ten REM spánek třeba i pro myelinizaci různých drah a podobně, ale teď se tedy v poslední práce ukazují, že to nejdůležitější je právě ten hluboký non-REM spánek. Jak je to v průběhu dospívání? My jsme si už, myslím, trošičku naznačili, že ten spánek se v průběhu života mění nejen co do struktury, ale také do uložení. To znamená malé děti, tak kdo máte, já nevím, buď vnoučata nebo své děti, tak víte, že většinou se budí velice brzo ráno, čili tam je spíš taková ta předsunutá fáze. Pak v tom dětství, v školním věku se to normalizuje, ale v tom dospívání je typické to, že ty děti začínají jaksi špatně usínat. Je to i vlastně množství mediální takové technologie, ať jsou to tablety, počítače nebo telefony, které vyzařují z té obrazovky vlastně modré světlo. A to modré světlo blokuje tvorbu toho spánkového hormonu melatoninu. Ano. Čili částečně je to i vliv tedy tohoto, ale jinak je tam i taková fyziologická tendence k posunu té fáze spánku spíše do pozdější doby. Naopak, čím jsme starší, tak dejme tomu kolem 70, 80, 90 let, se ten spánek zase posunuje kupředu. To znamená, že není jaksi výjimkou, že někdo, kdo je vysloveně, jaksi už má pokročilejší věk, tak třeba je ospalý a chodí spát kolem 8., 9. hodiny, zatímco dřív, když byl mladší, tak chodil spát třeba v 10, v 11, nedělalo mu to žádné problémy, tak teď už mu jaksi víčka padají dříve. Čili to jsou takové fyziologické posuny toho spánku, se kterými se setkáváme. V průběhu stárnutí, o tom už jsme hovořili, tak tam hlavně dochází k snížení toho hlubokého non-REM spánku a tím tedy vlastně ubývá i té vřetenové aktivity. Je to spojeno i s tou poruchou potom třeba učení a podobně.
často se někdy setkáváme s otázkou, jestli ženy a muži spí úplně stejně, anebo jestli je tam nějaký rozdíl. Tak rozdíl tam je. Je tam rozdíl hned už od malého dětského věku. Jsou studie, které ukazují, že už malé děti, tedy třeba kojenci, u děvčátek je větší, delší, o něco spánek, ten spánek je i souvislejší. A jsou některé doklady pro to, i že vlastně ta jejich struktura spánku je trošičku vyspělejší. To znamená, že jsou o nějaký ten kruček vepředu oproti chlapcům. Možná, že znáte termín syndrom náhlého úmrtí kojenců. Tak ten je právě daleko, daleko častější u chlapců. A právě se říká, že i taková ta trošičku opožděná maturace má v tom jaksi roli. Ty ženy potřebují spát v průběhu dospívání, v průběhu dospělosti, většinou také více, ale jsou daleko více ohroženy nespavostí, insomní než muži. A jsou vlastně taková tři hlavní období, která jsou trošku, nemůžu říct kritická, protože jsou to všechno fyziologická období, že? Ale je to období okolo menstruace, kde někdo možná z vás má pocit, že buď je spavější, nebo zase hůře spí. Dále to období těhotenství, které samozřejmě je velice náročné a ten spánek tam velice trpí z mnoha důvodů. Přetrvává to do laktace, kdy ty ženy se starají o děcka, takže je tam deficit spánku. Je možné, že i některé ty laktační psychózy, to znamená ať už deprese nebo něco jiného, částečně souvisí právě s tou poruchou toho spánku, která v tomto věku tedy je taková, nechci říct přirozená, ale k tomu vlastně období životnímu patří. No a pak je to období přechodu klimakteria, kde zase je tam hrozba té nespavosti a potom starší ženy jsou náchylnější k určitým spánkovým poruchám. Já v té druhé části se o těch poruchách velice stručně zmíním. Uvidím, jak budeme na to časově, jak budete mít chuť dlouho poslouchat. Takže tam bývává syndrom neklidných nohou, poruchy dýchání a podobně. Teď tedy k těm vlastním poruchám spánku. Ta druhá moje část je tomu věnována. V současné době, jak vidíte, tak platí mezinárodní klasifikace, je z roku 2014, která rozeznává 6 základních poruch spánku, teda skupin poruch spánku. Když někam přijdeme, tak každý si myslí, že nespavost, insomnie je to nejdůležitější, co nás ohrožuje, ale to je vlastně jenom jedna z těch 6 kapitol. Zase u každé té poruchy budu mít zvlášť nějaký diapozitiv, čili je to jednak nespavost, jsou to ty poruchy dýchání ve spánku, je to nadměrná denní spavost, jsou to poruchy toho cirkadiálního rytmu, jsou to takzvané parasomnie, to znamená například náměsíčnost, noční děsi a podobně, a jsou to abnormální pohyby ve spánku, čili to je těch 6 základních poruch spánku. A tady je takový velice stručný přehled, jak asi kterou tu poruchu spánku vyšetřujeme. Jedině ku podivu ta insomnie vlastně nemá žádnou jasnou, tedy nebo jasný objektivní průkaz a většinou zůstáváme jenom u té anamnézy. Všechny ostatní poruchy spánku, jak vidíte, tak tam už nějaké testy, které jak si provádíme v našich spánkových laboratořích, jsou vyjmenovány a vlastně ta diagnóza mnohdy jak si stojí na tom vyšetření té polysomnografické neboli spánkové laboratoři. Ta nespavost může mít různé typy, 3 typy tedy, které se buď různě mohou kombinovat, anebo tam dominuje jeden z nich. Je to porucha usínání, porucha noční kontinuity, to znamená, že se v noci probouzíme často, teda, že se člověk jednou, dvakrát za noc probudí, je normální, ale jsou jedinci, kteří třeba... Hledáš maminku? Tak, už jste se našli, tak to je dobře.
kdy se probudí třeba 20krát, a nebo to probuzení je dlouhé, trvá třeba ne minuty, ale desítky minut, hodinu, dvě hodiny a podobně. Záleží na tom, o jak dlouho ta insomnie trvá. S takovou krátkou se jistě každý z nás setkal. Pokud se jedná o insomnie, která trvá třeba měsíc, tak už je to chronická insomnie, která potom vyžaduje už větší tedy spolupráci. Asi se budete ptát i na tu léčbu, tak samozřejmě, že ta medikamentozní léčba by měla být pokud možno nejmenší, a čemu se ve světě dává největší důraz, jsou takzvané kognitivně behaviorální postupy psychologické. Myslím, že u nás bohužel ještě není tak dostupný jako všude, jak si od Aše na západ, ale snad k tomu také dojde. Tady je takový, nechci říct trochu hruzostrašný graf, ale ukazuje se, že kdo málo spí, a to už jsme si říkali, že je ohrožen množstvím onemocnění a tím pádem je tam vyšší úmrtnost, kdežto ti jedinci, kteří spí opravdu těch svých 8 hodin, tak tam je to úplně optimální. Druhou skupinou jsou poruchy dýchání. Ty poruchy dýchání buď mohou být centrální, to znamená většinou z mozkového kmene, anebo jsou obstrukční, to znamená, že tam dochází k nějaké překážce v horních cestách dýchacích. U dětí je to třeba, jsou to zvětšené mandle nosní, zvětšené krční mandle. Tam je tedy pomoc relativně jednoduchá, chirurgické odstranění těch mandlí. U dospělých jednak je tam velká jaksi složka etiopatogenetická nadváhy. Tady máte znázorněného jednoho muže a ten jeho obvod krku, čili když někoho takového vidíte, tak určitě si můžete říct, že 100% má poruchu dýchání ve spánku. Tam je to velice důležité zachytit to, léčit to, léčit to včas. Většinou se to léčí konzervativně, to znamená takovými přístroji, které se označují jako CPAP nebo BPAP, to znamená to kontinuální vhánění vzduchu, které brání, tedy mechanickou podporou, které brání tomu vlastně přerušovanému dýchání, protože jinak, myslím, že to mám asi na dalším diapozitivu. Tady je ukázka jednoho našeho pacienta s těmi apnoickými pauzami. Slyšíme, že je vždycky velice rychlý nádech a pak zase tady je veliká apnoická pauza. Čili tady máte jen, jaké jsou rizika. U těch dospělých, tak i ty děti mají riziko kardiovaskulární hypertenze, časté infekty, cévní mozkové příhody, metabolické poruchy, kognitivní poruchy, včetně koncentrace a tak dále, deprese u mužů, protože tam, jak jsem říkala, jsou poruchy dýchání, není tam jednak ani hluboký delta spánek, ani prakticky deficit toho REM spánku, tak mají tendenci k impotenci. Takže to asi tak jenom v rychlosti, jak by jedinci dopadli, pokud by se neléčili. Jinak ta síť našich spánkových laboratoří, které jsou cíleny právě na záchyt poruch dýchání, je nesmírně široká. Ty jsou prakticky v každém větším městě, v každém kraji, i několik jsou i při ORL ambulancích nebo klinikách, jsou při plicních klinikách. Je problém trochu s takovou komplexní diagnostikou, těch komplexních jaksi laboratoří je méně, ale na ten záchyt toho poruch dýchání je jich opravdu relativně dost, ale stejně jsou tam dlouhé čekací doby. Třetím typem jsou ty poruchy nadměrné spavosti, tedy i ukázka jedna narkolepsie. Asi nebudu zacházet do detailu, jsou to jedinci, kteří
mají imperativní potřebu spánku, to znamená, že usínají při jakékoliv příležitosti, třeba i při chůzi, při jídle, při rozhovoru. Ten spánek bývává většinou krátkodobý. Jejich noční spánek je velice špatný, rozkouskovaný, hrůzostrašné sny. A část z nich má takzvané kataplexie, to si za chviličku ukážeme. Mám jako video jednoho pacienta. Je to záchvatová ztráta svalového tonu, která se objeví v důsledku nějaké emoce. Většinou to bývává pozitivní emoce, radost, smích, moment překvapení, ale i negativní emoce. Kromě toho mohou mít spánkovou obrnu, hypnagogické halucinace. Nevím tedy, jestli chcete, abych docházela do detailu, nebo jestli jste spíš zvědavi na to video. Toto je vlastně jeden náš pacient, rybář, který chytil rybu, čili to je ta pozitivní emoce. Ano? A díky tomu vidíte, že se skácí, to znamená, že tam je ztráta svalového tonu. Někdy je to spojené s pádem, někdy jsou ty záchvaty jenom částečné, parciální, omezené třeba na obličové svalstvo, na horní polovinu těla, na podklesnutí v kolenou lehké a podobně. Je to stav, který trvá většinou minuty, jednu, dvě minuty. Není to stav života ohrožující, samozřejmě pokud třeba nepadne zrovna do vody a podobně. Takže to je opravdu stav záchvatový. Oproti epilepsii je typické to, že je tam vědomí zachováno. Čili ti pacienti všechno vědí, na všechno si pamatují. A je tam ta slabost těch končetin, je vždycky souměrná, to znamená obě nohy, pravá, levá, obě ruce. Já si myslím, že asi to jsou naše takové nějaké trochu výsledky, ty asi vás asi tolik ani nezajímají. Možná u tohoto bych se zastavila. Ta narkolepsie s kataplexí, to znamená s tím záchvatovitým, záchvatovou ztrátou toho svalového tonu, je daleko častější než ta druhá bez té kataplexie. A jistě se pamatujete, aspoň ti, kteří jsou starší, že v letech 2009 až 10 byla takzvaná prasečí chřipka. Byla to chřipka typu H1N1 a bylo proti ní velice taková rozsáhlá kampaň očkování. Tady u nás my jsme to potom zjišťovali, vlastně ta proočkovanost byla strašně nízká, to bylo jen asi 0,5, tedy pro jakýsi 0,5% obyvatelstva, které bylo proočkováno. V některých severských státech, třeba ve Švédsku, ve Finsku, v Norsku, ale i třeba ve Francii, v Anglii, tedy Velké Británii, tam to očkování bylo úplně plošné. Těch očkovacích látek bylo několik a vlastně po jedné z nich, které se jmenovala Pandemrix, v následujících několika týdnech až měsících se objevil ohromný boom dětí, které trpěly narkolepsií, narkolepsií kataplexií, ano. Byly na to veliké, veliké studie, samozřejmě ty firmy se bránily, že ne, že prostě ta vakcína byla v pořádku. Zase byly stanoveny různé skupiny, které to zkoumaly. Pak snad se ukázalo, že tam byl jaksi v té jedné očkovací látce, v tom Pandemrixu, nějaká relativně vysoká hladina vlastně tokoferolu vitaminu E, který měl takovou jaksi koincidenci s imunitním procesem dětí. A protože ta narkolepsie, kataplexie je autoimunní onemocnění, tak vlastně tu narkolepsii vyvolal. Teď je to de facto téměř 10 let nebo 8-9 let, takže spousta prací, které opravdu prokázaly, že ta narkolepsie měla souvislost s tím očkováním. A jsou státy, třeba to Finsko a podobně, které platí těm pacientům, kteří dostali tu narkolepsii po očkování, doživotní rentu, která teda není malá. Ohromné výzkumy byly také v Číně. Tam, protože Čína je strašně lidnatá země a mají tam velice
některé chytré takzvané spánkology, tak se ukázalo, že ten nárůst tedy tě dětské narkolepsie, kataplexie nebyl jenom u těch jedinců, kteří byli očkováni, ale také u těch, kteří měli, tedy prodělali tu chřipku, tu tedy prasečí chřipku, a zase to tedy byly děti. Ku podivu v té Číně tam trošku ta populace je jiná, takže tam to většinou byly děti menší, už kolem třeba 4, 5, 6 let. Když to tady v těch severských státech jsou to až spíše dospívající nebo tak kolem 10 a výše děti. Takže to jen tak na takovou odbočku. Jsme tedy u čtvrté skupiny takzvaných parasomní. Ty parasomní, teď už jistě víte, že je jednak non-REM spánek a REM spánek, tak jsou takzvané non-REM parasomnie, REM parasomnie, a pak jsou vlastně parasomnie, které mohou vzniknout jak z toho REM spánku, tak i z toho non-REM spánku. Já si myslím, že tady mám nějaké ukázky, takže si počkáme, až se nám ti pacienti trošičku rozběhnou. Myslím, že nejpozději se bude probouzet tento pacient z náměstí, ale toto jeho, který je tady označen jako probouzení ze zmatenosti. Kdyby neměl tedy, vlastně nebyl přimontován k těmi elektrodami, k tomu aparátu, tak by začal vstávat a odcházet nám, čili to je ukázka vlastně somnambulismu neboli náměsíčnosti. Je typické, že ty non-REM parasomnie vznikají vždycky z hlubokého non-REM spánku, a protože víme, že toho hlubokého non-REM spánku je nejvíce ze začátku noci, tak u těch dětí je to většinou ta první třetina. Toto vemu taky zase jenom rychle, protože to jsme se zabývali vlastně, proč ty parasomnie jsou tak Časté v dětském věku a v dospělosti už potom ne, tak jsme si dali otázku, jestli to souvisí s nějakými jinými vývojovými jaksi poruchami v tom dětství, a zjistili jsme, že ano, že množství těch dětí má například ADHD syndrom nebo i autismus a podobně. Takže to jsou jenom nějaké naše výsledky, takže to zase tedy asi projdu poněkud rychleji, takže si myslíme, že se jedná vlastně o poruchu vyzrávání těch mechanismů, které regulují spánek a bdění u těch dětí. Dostáváme se vlastně k další skupině, a to jsou ty poruchy tedy nebo parasomnie vázané na REM spánek. To je teď ohromně zajímavé téma. Tady je jeden pacient, on se nám za chviličku probudí, takže vám budu k němu povídat. Je to, co to je ta porucha chování vázaná na REM spánek. Normálně, když máme REM spánek, tak máme atonii, to znamená, nemáme žádný svalový tonus. A když se nám něco zdá, pozdrav pánbu, tak nemůžeme... Pardon, staň na to. Tak já teď řeknu trošku k tomu pacientovi. To je pacient, který vlastně ve snu předvádí takového jakoby nějakého komentátora, ano. Takže je vidět, že si tam i montuje mikrofon a mluví tedy. Já asi vám budu povídat něco jiného, ale podvědomě ho vnímejte, že tam vlastně je to úplně stav, který jako na první pohled by vypadal jako bdělost. Jemu se to zdá, a protože ta porucha toho svalového tonu u těchto pacientů je porušená, to znamená, oni mají ten svalový tonus, tak podle těch svých snů mohou jednat. Ty sny jsou většinou divoké, bizarní, někdy agresivní, takže tam může být i spousta třeba úrazů, buď spolunocležníků, kdo s nimi sdílí lůžko, nebo teda pokoj, nebo úrazy jich samotných. Ale co je hrozně důležité, nebo proč tomu je teď věnována taková pozornost, se ukázalo, že vlastně ta porucha chování v REM spánku je předzvěstí Parkinsonovy nemoci. A téměř 90% pacientů, kteří mají tuto poruchu, tak po nějaké době, je to různé, je to třeba 10, 13, 15 let, někdy už 8 let,
vlastně se objeví první jakoby projevy Parkinsonovy nemoci. Je snaha, jestli by se podařilo nějakým medikamentem tedy vlastně zastavit ten vývoj, aby nedošlo k té konverzi do té Parkinsonovy nemoci, takže se na tom celosvětově bádá, ale nic jasně průkazného ještě není. Toto je jen ukázka, to je ten normální REM spánek. Vidíte tady množství očních pohybů, to jsou tyhle ty dva kanály a tady vlastně není žádný svalový tonus. Tady jsou zase vidět teda ty rychlé oční pohyby, ale tady vidíme, že je vlastně ten svalový tonus a proto oni může mluvit, může se hýbat. Někdo napodobuje fotbalistu, někdo někomu dává facku, prostě podle toho, co se mu zdá, tak vlastně ten pacient jedná. Toto je, myslím, už poslední moje video, a poslední skupina onemocnění, takzvané mimovolné pohyby ve spánku. Pokud jste tady, jak si někdo trošku ze starší generace, tak možná, že to bude pro vás trochu přínosné, protože ta nejčastější porucha, která do této skupiny patří, je syndrom neklidných nohou. To jsou takové velice nepříjemné, palčivé jaksi pocity, hlavně v dolních končetinách, které se objevují z večera, v noci, které brání usnutí a které nutí k pohybům těma končetinama. Takže vidíte tady tu pacientku, že pořád těma nohama hýbe. Je to onemocnění nesmírně teda velice nepříjemné, ale zase jeho pozitivita je v tom, že je velice dobře léčitelné. A jinak jaksi prevalence nebo množství takto postižených je to častější u žen. Je to častější u žen, které měly více porodů a je to hlavně u starších žen. No a dostáváme se k poruchám cirkadiálního rytmu. Tady vidíme, jak to asi je normálně posazené. Toto je vlastně takzvaný předsunutý spánkový rytmus a toto je spožděný spánkový rytmus. My už jsme trošičku hovořili o té mladé generaci, o tom spožděném, vlastně o té spožděné fáze spánku. Tady vidíme to modré světlo, které je vlastně tím jaksi špatným prediktorem toho spánku. Co se ukazuje, nebo jaká jsou kritéria, musí to být aspoň o 2 hodiny oproti tedy té normě, je to poměrně u těch mladistvých, jak vidíte, velice časté, kolem 10%, tedy populace mladších tím trpí. Toto jsou zase nějaké naše výsledky, takže asi to přeskočím, to asi vás tolik nezajímá. Toto je, jako podivu, jeden záznam naší pacientky v rámci abuzu heroinu, protože ti pacienti s tím sleep delay mají velikou tendenci tedy jednak k abuzům různých látek, ale i ke kriminalitě a podobně. Tady to nebudu celé číst, to byla kazuistika jednoho hocha, se kterým jsem se setkala, který pravidelně chodil spát kolem 6. hodiny ráno a spal kolem, dejme tomu, do 2., 3., 4. hodiny odpoledne. Když jsem se ptala, co dělá v noci, tak většinou v noci pracuje na počítači, takže zase ještě navíc to modré světlo, nedokončil gymnázium nebo prostě asi 3x přerušil, 3x měnil, teď má nějaký individuální plán, ale myslím si, že to asi nikam nepovede a to je ukázka aktigrafická. To je vlastně 12 dnů takto seřazených, 1, 2, 3, 6 až 12. A vidíme tady, kde je vlastně taková téměř nulová aktivita, tak to je spánek a kde jsou ty pohyby, tak to je bdělost, takže to bylo posunuté vlastně o těch víc než těch 6 hodin. To jsme trošku o tom hovořili. Co se ukazuje, tak tito jedinci jsou někdy velice těžce jaksi, nebo přístupní k nějaké léčbě. A i v té nové nomenklatuře se objevuje termín motivačně podmíněná porucha spožděné fáze spánku a bdění.
to proto, že oni mají celou řadu psychologických, tedy abnormit, často i psychiatrických, a vlastně v té své poruše si de facto se tam dní tak, jako by lidově řečeno, zahnízdí, je jim dobře, jsou něčím zvláštní, nemusí do školy, nemusí do práce, takže je to taková někdy pro nás nesmírně složitá situace, protože mnozí rodiče tedy nechtějí akceptovat to, že je to ovlivnitelné. To má, myslím, na tom dalším diapozitivu, čím ovlivnitelná, jednak podáním večerního melatoninu, jednak ráno velice intenzivním osvitem. Ten osvit by měl být, neznamená to normální žárovka, ale jsou to speciální lampy, které mají 8 až 10 tisíc luxů. Tak ty se ráno používají třeba aspoň půl hodiny, tři čtvrtě, nebo třeba i celou hodinu. Tady jenom pár slov, o tom jsme už ale také hovořili, o těch poruchách spánku, o těch neurodegenerativních onemocnění, čili hovořili jsme o té Alzheimerově chorobě, hovořili jsme o té Parkinsonově nemoci. Toto je taková relativně vzácná, spíš neurologická rarita, než běžně jaksi mediálně známé onemocnění. No a přicházím jednak k závěru, a kdybych jen chtěla zdůraznit, že opravdu ten spánek je nesmírně důležitý, tak jak jsme si řekli, pro celou tu řadu funkcí, že je veliké riziko to, že v současné době jaksi je spánek mnohými lidmi považován za ztrátu času a jak si bychom si měli uvědomit, jestli chceme zdravě žít, takže k té zdravé stravě, která teď je veliká mediální jaksi reklama, tak patří i ten zdravý spánek a hlavně dostatečný spánek. No a toto je taková ukázka vlastně, jak se říká, toho světelného smogu, který je vidět tady v severní Africe a tady v Evropě. To znamená, že i když my si zatáhneme žaluzie nebo se snažíme se bránit tomu osvitu, tak se nám to stejně úplně nepodaří. No a můj poslední úplně diapozitiv je věnován tomu, že dnes je vlastně Světový den spánku. Takže já jsem byla docela ráda, že pan profesor Sika mě tedy dal vlastně tedy ne toto téma, to jsem si vybrala, ale tento termín, takže takové heslo, oni organizují to teď Světová spánková společnost, která má sídlo ve Spojených státech, tak každý rok má speciální slogan, který mění podle toho, tak sloganem tedy letošního Světového dne spánku je, jak vidíte, zdravý spánek, zdravé stárnutí, by se to dalo přeložit. Takže já vám děkuju za pozornost.